vidět. Vydechaj. A jo, ty kapky. Lucka, podívejte až dole. Ty vole. O, to je úplně šílená. A to chtěla vidět záběry po cestě. Ty vole. Nebo to spíš natočit, to by bylo jednodušší, že? Počkej, už to dělám. A tady byla voda, nebo tady byla jenom tráva? Trava. Tady byla jenom tráva. Co možná, aby tady byla jenom voda. Ty Tak tady možná. Tady byla jenom voda, že? Ne, jenom tráva. Ty vole, jsi. Tak fajně zaplavené, ne? Jenže mi to nejde vidět, to tež nejde vidět. Předu nějaká kolona. Nejde vidět, ten hají. A když je to jsme? Asi Dětmarky. S Dětmarkama a Karvinou. To bude nejhorší tady to už. Už se nedá projet, nechčo. To už dávku bude na cestě. To už bude na cestě. To dávku bude na cestě. Ale tady to je, No ne. A tady byla jen tráva, nebo tu už tady bylo? Já nevím, ale jedeme po vodě. Ty vole. Policajti, hejcajti. Chápeš to? Ty je psycho, že? To je moc konec. Ty, oni baráky mají to. Tak bazén. Tak, joj. Jo? Já už to natočím asi 2 minuty. Je to líbí? Ty vole. Nechtěla bych Jsme jeli úplně po vodě. Co to lidi? Jsi po vodě? Že? Já to mám už teďka.